zvuk znají zřejmě všichni. Typické otravné komáří pískání vzniká rychlým pohybem křídel. Těmi dokáže komár mávnout 300 až 600 krát za vteřinu. Komáři žijí na Zemi už nejméně 73 milionů let. Za tu dobu vyvinuli unikátní způsob, jak se dostat k potravě. Kolik je třeba komárů, aby vysáli z člověka všechnu krev? Na začátek je třeba říct, že krev nám pijou samičky. Samci jsou zcela mírumilovní a krve se ani nedotknou. Komářice jsou vybavené dokonalými senzory, díky kterým dokážou až na vzdálenost 35 metrů ucítit oxid uhličitý a kyselinu mléčnou. Právě tyto látky vydávají lidé při dýchání. Uniknout zájmu komářic je tak dost složité. Ostatně podobně těžké je včas odhalit, že vás už komářice napíchla. Chemikálie, které do těla přisání vpravuje, totiž udržují ranku nejen čerstvou, ale navíc zmírňují bolest. Díky tomu má komářice dost času na zahánění svých potřeb. Objem krve, který dokáže komářice nasát, je tak obrovský, že tvar jejich těla zcela zdeformuje. Většina komářic nasaje trojnásobek váhy vlastního těla. A tím se už dostáváme k odpovědi na naši otázku z úvodu, tedy kolik je třeba komárů, teď už víme, že komářic, aby vysáli z člověka všechnu krev. Tohle je grafické zpracování způsobu, kterým se naše přemýšlení ubíralo. Výsledek? Veškerou krev vám vysaje 833 333 samiček. Pokud máte pocit, že máme ve výpočtu chybu, klidně nám napište.